Dobrý den, jsem Bára Soukupová a vítám vás u podcastu Investice do nemovitostí s Davidem Burešem. Ahoj Davide. Ahoj. Dnes máme opět velmi aktuální téma. Jsme v létě 2021, jsme před parlamentními volbami a do mediálního prostoru se dostávají debaty navázané na možnosti zvyšování daně z nemovitosti, které se objevují v rétorice některých stran. Davide, je to aktuální téma, co si o tom myslíš? Jak vypadá daň z nemovitosti teď a co si myslíš, že se může stát? Já musím říct, že různý informace o změně zvýšení daně z nemovitosti už prosekou delší dobu. Už před několika lety, a teď nevím, jestli je to 3-4 roky, tak myslím, že to tehdy byla ČSSD, ale teď nechci říkat přesně, možná komunisti, tak měli návrh právě na zvýšení. A ten důvod je relativně jednoduchý. Ty, když vlastníš nemovitost, platíš dneska daň z nemovitosti, tak ti to zvýšíme o takovouhle část a jednoduše se to vybere, protože je jasný, že ty tu nemovitost vlastníš, je to napsaný na katastru, takže tomu neutečeš. Takže myšlenka je to samozřejmě jednoduchá. A současně s tím druhá myšlenka, zdaňujeme vlastně ty bohatý. To jsou ty, kteří mají ty nemovitosti. Na druhou stranu v České republice ve vlastním bydlí naprostá většina lidí, konkrétně je to 78%, má vlastní bydlení. To znamená, že v podstatě zdaníš víceméně celý národ. Ale když se to vezme, tak zdanit někoho, a teď se bavíme u běžného bytu tady v Praze, kde ta sazba daně z nemovitosti je nejvyšší, tak zdanit někoho, kdo vlastní v tuhle chvíli byt 50 metrů ve středním okruhu, třeba na Chodově, Kačerově, tak stojí asi tak 1000 korun ročně přibližně. Ta daň z nemovitosti. A stojí tě stejně, jako když by si měla stejný byt v centru na Staromáku. Protože se počítá metry krát nějaký koeficienty. A každý město má tu sazbu trošičku jinou. Tohle ale v daný moment není odrazem toho, jaká je tržní cena té nemovitosti. Pouze je to metráž krát nějaký sazby, které jsou pro dané město. Takže 1000 korun na 5 milionovém bytě za rok zaplatit je v pohodě. To znamená, i kdyby se tohleto zvýšilo, řekněme třeba na dvojnásobek, tak dobře, z 5 milionového bytu zaplatíš 2000. Není to pořád nic strašného. Ale to, co nedávno přišlo za zprávu, tak ta zpráva zněla asi nějak takto. Piráti, respektive Pirátská strana, chce zajistit vyššíma daněma nový příjmy do státního rozpočtu. Dokonce by to mohlo vynést až 800 miliard, kdybychom zvýšili daň z nemovitosti na 1% z tržní ceny nemovitosti. Tato zpráva proběhla všude přes média, noviny až po sociální sítě, kde to byly jedny z nejsdílenějších příspěvků. A v podstatě dokonce unikla taková tabulka, kde bylo pro jednotlivé kategorie bytů v několika velkých českých městech, včetně Prahy, ukázka toho, jak by se to změnilo. Takže třeba v Praze, teď by si platila za ten 50-metrový byt v panelu 1000 korun, a najednou by ti to vyběhlo třeba na 50 tisíc. Každý rok. 50 tisíc to už je docela hodně. Vem si, že by si tady vlastnila dům. Klidně budeš tam mít dům tady někde na okraji, který nemá dejme tomu, tak velkou hodnotu pro tebe, protože jsi ho třeba zdědila a tak dále. Ale já jsem to možná teď řekl špatně, nemá pro to velkou hodnotu, ale v podstatě ty jsi ho nekoupila, takže nejseš v pozici, že jsi bohatý člověk, prostě jsi ho získala třeba z předchozích pokolení historicky, ale bude mít hodnotu třeba 30 milionů. A teď si vím, že z toho by si zaplatila 1%, takže třeba 300 tisíc. To by pro mnoho lidí bylo úplně likvidační. Jo, to znamená, že tohleto, když to uniklo, tak se o to začali různý lidi zajímat a myslím si, že strana Pirátská by tímhletím ve volbách asi hodně ztratila, protože takhle razantní zvýšení daně by většina lidí rozhodně nechtěla. A v ten moment se začalo řešit, co je na tom pravdy.
aby se na konci zjistilo, že došlo k nepochopení, že v jejich programu vůbec žádný zdražení daně z nemovitosti není a nikdy nebylo. A ačkoliv já nejsem osobně příznivce Pirátské strany, tak i z toho, co já osobně jsem si logicky ověřoval, protože tohle mě velmi překvapilo, tak došlo k tomu, že někdo se chytil útržku nějaké zprávy, kdy se mluvilo o tom, že my jako Česká republika máme jednu z nejnižších daní z nemovitosti v Evropě, což je pravda, protože se pohybuje někde na úrovni 0,01 až 0,04 z tržní ceny nemovitosti. Mm-hmm. Což i v rámci Evropy je opravdu hodně nízký. Malinko. To znamená, že v té zprávě tehdy od těch Pirátů šlo, že kdyby se z této ceny to zvýšilo třeba na 1%, tak by to rozpočtu dalo 800 miliard. Ale tečka, nebylo konec. Nebylo dané, že to vůbec je nic dalšího. Takže to bych teď chtěl říct, že to byla taková ta typická fáma, kdy se z toho stala velká bublina a nemyslím si, že by to bylo i v České republice vůbec průchozí. Když teda odstoupíme od politiky a mediálního šumu a toho, že vlastně asi teda nic takhle zásadního nám doufujeme nehrozí, vrátíme se k nějakým reálným znalostem, zkušenostem ze světa a tak dál. Jaký je teda podle tebe reálný výhled do budoucnosti, když teda víme, že v Čechách 78% lidí vlastní svoji nemovitost nebo bydlí ve vlastní nemovitosti? To znamená, že jakýkoliv navýšení bude působit relativně plošně. Co si myslíš, že se bude dít? Bude se ta daň z nemovitosti skutečně navyšovat? Nebo jaký vidíš ty výhled sám za sebe se svojí znalostí trhu? No, já osobně si myslím, že v tuhle chvíli krátkodobě si to nebudou ty politické strany chtít moc dovolit, ale jako ve střednědobém a dlouhodobém horizontu si dokážu představit, že tím, že to máme nejnižší na trhu, nebo respektive nejnižší v celé Evropě, nebo mezi nejnižšíma, a někdo bude muset zaplatit účtenku za tu covidovou... Za ty subvence, které vlastně za ty subvence, podpory a tak dále, tak tohle je jedna z cest. Mm-hmm. A myslím si současně, že když ty budeš investor, který má 3 byty, hodnotě třeba 15-20 milionů, tak to, že zaplatíš ročně za tyhle ty 3 byty o 3-4 tisíce víc, ti asi zas tak úplně neuškodí. Ale je potřeba si vzít, kdo to ve skutečnosti zaplatí. Ty, když budeš ten investor, tak stejně jako když se ti navýší úroky na hypotéce, protože ty se navýší plošně všem lidem, který vlastní ty nemovitosti, který mají nakoupený na úvěr, no tak se stane to, že se to přepočítá a zahrne do ceny nájmu. Mm-hmm. V ten moment to ve finále nezaplatíš ty jako ten investor a majitel, ale ten, kdo v tom bydlí. To znamená ten, kdo je v podstatě spíš chudší a to je stejný u většiny daní. Mm-hmm. Takže to reálně dopadne vlastně buď na ty lidi, kteří, nechci říkat nejsou bohatí, ale ti, kteří v těch nemovitech skutečně bydlí, mají je pro vlastní potřebu, nebo vždycky to dopadne nejvíc na ty lidi, kteří v těch nemovitostech bydlí. Ano. Takže výrazně míň třeba, když tady byla ta retorika jako řešení daně, která by jako více postihla bohaté, tak vlastně to tak vůbec nefunguje. Jo, jako samozřejmě tím, že vlastníme hodně nemovitostí napřímo, tak část těch bohatých to postihne taky, ale ty, kteří se pronajímají, tak ve finále to zaplatí ty nájemníci. Mm-hmm. Takže z tohohle toho pohledu si myslím, že daň z nemovitosti bych rozhodně nebral jako strašák a nemyslím si, že by nás čekalo nějaký drastický zdražení. Ano, menší zdražení nebo zvýšení by přijít mohlo a myslím si, že by to vůbec nebyl tak velký problém, protože když se navýšejí úroky o kousek, tak se taky bavíme u běžného klienta o to, že se mu navýší splátka o tisícovku, ale o tisícovku měsíčně. To znamená, že najednou ten člověk má třeba o 12 tisíc vyšší splátky za rok úroku, což je čistý náklad. Takže tady zvýšení o daně o 1 tisíc je v podstatě nic. Ono se nám taky ukázalo na té kauze docela dost, jak moc to ovlivňuje hodně lidí, protože já jsem i kolem sebe vlastně přesně to rezonovalo, že lidé, kteří třeba s Pirátskou stranou nějak relativně sympatizovali, tak říkali, to mě jako poplašilo, já vlastním nemovitosti, tak pozor na ně.
A řekla bych, že je to takový signál vlastně napříč politickým spektrem, že tím, že jsme vlastnický národ, tudíž hodně lidí vlastní nějakou nemovitost, že asi ten tlak a ta nepopularita toho řešení by byl takový, že asi žádný super razantní změny nás nečekají. Jako velký zražení bych nečekala, protože to, tu stranu už by příště nikdo nezvolil. Na druhou stranu nějaký změny v daních budeme muset asi očekávat a tohle může být jedna z nich, ale jak jsem říkal, na úrovni spíš nižší. Super, děkuji moc za tvůj názor, Davide. Dnes jsme si s Davidem povídali o velmi aktuálním tématu, a to mediálním politickém šumu ohledně tématu zvýšení daně z nemovitosti. Děkujeme, že nás sledujete, že nás komentujete a že se zajímáte o investice do nemovitostí. Díky. Pokud se zajímáte o investice do nemovitostí, podívejte se i na další videa zde. A pokud chcete vidět všechny naše videopodcasty, podívejte se tady.